Tak jako chodíš se mnou, nebo s ní, nebo co? Můžeš mi něco říct? Jasně. Jak je to dlouho, co je to takhle? To není důležitý. To je důležitý. Měsíc, nebo 2 měsíce, nebo půl roku? Nech toho. Nebo díl, rok? Ne, sakra. Ty miluješ. Ne, neptej se mě na to, prosím tě. Ale mě už nemáš rád. Ale já tě mám rád. Tak proč?